Šárka a Viktor, to jsou dva z mnoha uživatelů sociálních služeb, kteří se po přesunu z ústavu do samostatných bytů snaží zapojit do běžného života. Chodíme na lyžářky, chodíme do kina, na kopaliště, na výlety. Líbí se mi to a navíc občas taky mám rodinu soukromí a taky občas taky trávím ve škole, protože občas jsem ve škole ráno. Dobrovolnický program je zaměřený na trávení volného času s dospělými lidmi s mentálním postižením. Chodíme ven na zmrzlinu, nebo Viktor má rád pivo, tak chodíme i na pivo. Do kina se chystáme a různě nebo nakupovat s ním chodím. Ti lidé, když žijí v ústavu nějakou dlouhou dobu, takže nebo často od malička, takže mají omezený kontakt s tím sociálním prostředím a nemají tak rozvinuté ty sociální vazby. V současné době je v programu 10 dobrovolníků ze Sokolova, Ostrova, Karlových Varů a Františkových Lázní. Každý má na starosti jednoho až dva klienty. Tím, že oni nemají tolik zkušenosti s tím trávením volného času, tak právě ten dobrovolník jim otevírá ty nové možnosti. Protože je příjemný někomu pomáhat a Viktor to určitě potřebuje a je pěkný s ním trávit čas a vidět, že on je šťastný. Dobrovolnický projekt Dohromady je financovaný státem a z operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost. Jana Andresíková, Televize ZAK.